Ahoj Krištofe, já tě tady vítám. Stejně jako Kuba a Justinka, tak vlastně ty ses nám přišel svěřit s tím, že rád čteš a jaký tě baví knížky. Tak to je hned moje první otázka. Jaký knížky rád čteš? Dobrodružný. Nějaký, že jsou... nějaký, kde je hodně hlavních hrdinů. Mm-hmm. A když říkáš dobrodružný, tak se tam i něco jako pořád děje, viď? Mm. Tak to je bezvadný. No, a jakou knížku teda si nám přišel představit? Harry Potter a tajemnou komnatu. Aha, výborně, to možná někdo zná. A jenom chceš třeba v krátkosti říct, co se ti zrovna na Harry Potterovi líbí? No, je to taková knížka, kde se všichni ty hlavní hrdinové skamarádí a jsou tam celou dobu spolu a řeší nějaký různý tam věci, které se dějou špatně. Mm-hmm. Takže vlastně tam to dobrodružství je obsažený opravdu hodně, viď? Mm-hmm. Dobře, děkuju. A ty jsi si teda připravil, že nám kousek z té knížky přečteš, viď? Mhm. Tak jo. Harryho nejhorší narozeniny. Nebylo to poprvé, co se v domě číslo 4 v Zobí ulici při snídani strhla hádka. Pana Vernona Dursleyho totiž ještě před svítáním probudili halasné houkavé zvuky z pokoje jeho synovce Harryho. Tenhle týden je to už po třetí, hřímal přes stůl. Jestli té sově nedokážeš poručit, musíš z domu. Harry se mu to už po kolikáté pokusil vysvětlit. Když ona se nudí, řekl, je zvyklá létat venku. Kdybych jim prostě mohl na noc pustit, vypadám snad jako takový hlupák. Zavrčel stekle strýc Vernon a na hustém kníru se mu houpal ždibec smaženého vejce. Vím až moc dobře, jak by to dopadlo, kdybys tu sovu pustil ven. A se svou ženou Petunii si vyměnili ponuré pohledy. Harry chtěl ještě něco namítnout. Jeho slova však přerušilo dlouhé, hrčivé říhnutí Dudleyho, synáčka manželů Dursleyových. Já chci ještě slaninu. Na pánvi je jí dost, zlatíčko, řekla teta Petunie a se slzami na krajičku pohledla na svého tělatného synka. Musíme tě trochu vykrmit, dokud můžeme. S tou školní stravou se mi to ani trochu nezamlouvá. Nesmysl, Petunie. Když jsem já byl ve Smeltings, nikdy jsem hladem netrpěl, prohlásil strýc Vernon bodře. Dudley dostává dost, že ano, synu. Dudley, který byl tak vypasen, že mu zadek visel přes okraje kuchyňské židle, se zašklebil a obrátil se k Harrymu. Podej mi tu pánev. Zapomněl si na jedno kouzelné slůvko, řekl Harry nedůvodně. Bylo až k nevíře, jak takhle obyčejná věta zapůsobila na ostatní členy rodiny. Dudley vyjekl a spadl ze židle s takovým randálem, až se celá kuchyně zatřásla. Paní Dursleyová slabě vykřikla a přitiskla si dlaně k ústům. Pan Dursley byl skokem na nohou a na spáncích mu naběhly žíly. Měl jsem na mysli, prosím, vysvětloval Harry spěšně. Vůbec jsem nemyslel. Co pak jsem ti neříkal? Zahřímal strýc a vrskal přitom na celý stůl, že u nás doma nesmíš vyslovit ani jediné K slovo. Ale já, jak se opovažuješ vyhrožovat Dudleymu? Říčel strýc Vernon a tloukl pěstí do stolu. Já jsem tě varoval. Pod touhle střechou nestrpím ani zmínku o té tvé úchylnosti. Harry sklouzl pohledem ze zbrunatnělého strýce na pobledlou tetu, která se snažila zvednout Dudleyho na nohy.
Dobrá, řekl Harry, tak dobrá. Strýc Vernon se zase posadil. Ještě pořád funěl jako rozběsný nosorožec a koutky svých malých pichlavých oček bedlivě Harryho pozoroval. Od prvního dne, kdy Harry přijel domů na letní prázdniny, se strýc Vernon vůči němu choval jako k bombě, která může každým okamžikem vybuchnout. Harry totiž nebyl obyčejný chlapec. Popravdě řečeno, byl tak neobyčejný, jako to jen vůbec bylo možné. Harry Potter byl kouzelník. Kouzelník, který právě ukončil první ročník na škole čar a kouzel v Pradavicích. A pokud Dursleyovým vadilo, že přijel na prázdniny domů, nebylo to vůbec nic proti tomu, jak si to tu připadal on sám. Stýskalo se mu po bradavicích tak hrozně, jako by cítil neustálou úpornou bolest přiše. Chyběl mu hrad s jeho tajnými chodbami a duchy, vyučovací hodiny, i když Snape profesor lektvarů asi ne, pošta, kterou jim nosili sovy, slavnostní hostiny ve velké síni, spaní v posteli s nebesy v ložnici ve věži, návštěvy u hajného Hagrida v jeho boudě na školních pozemcích na okraji zapovězeného lesa a obzvlášť pamforbal, nejoblíbenější sport v kouzelnickém světě. 6 vysokých brankových sloupů, 4 létající míše a 14 hráčů na košťatech. Tak děkujeme.